srát. Ale vítaj, Jošty. Tak, Pišty! Vítaj si, jo, co ty kabrňáku. Haha, do piči. Co nacvičil doma nějaké ty tance? Ještě, víš, za tím táncem je ještě... Áno, ideme ešte raz. No co, vítaj, Jošty. Zapište! Hej, co, nacvičil si doma nějaký ten tanec? Dúfam, že áno, lebo ja som strašný borec. Čuješ, ale zkoušel jsem doma, že prezrkadlujem, ne? Prezrkadlem jak taký debil. Nesmí se ty? Hej. Aha. Ty kokos, to sú ženy. Zapísaj. Já mám co potom. Ty z toho to sme říkať ty. No? Tak počkej, ty co říkáš? Já povím, že... Ty povíš, že to sú že je to dobré, že dobré, to je. No a ty co povíš? Ja poviem, zažmurkáš.